Zdravím vás u prázdninového dílu mého pořadu Dvojí metr, a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o projednávání manželství pro stejnopohlavní páry v Poslanecké sněmovně, o dezinformacích z jiného úhlu pohledu, o poklesu reálných mezd v České republice a srovnání s Evropou, také o tom, že od 1. července začal takzvaný milostivý podzim, a u politické hyperkorektnosti to tentokrát bude pouze a jen o toaletách. Jdeme na to. Minulý týden pokračovala debata o tzv. Manželství pro všechny. Já říkám, jak je to přesně manželství pro stejnopohlavní páry. Projednávali jsme to v prvním čtení a nakonec jsme to pustili do druhého čtení, což také bylo všude v médiích. Mimochodem, ale také do druhého čtení prošla i změna ústavy, návrh změny ústavy, kde manželství je popisováno jako vztah jednoho muže a jedné ženy. Jo, jenom aby bylo jasno, protože to jsem v médiích nezaznamenal. Proč já říkám vždycky takzvaně pro všechny? No, protože to není pro všechny, je to pro stejnopohlavní páry. Takže nerozumím tomu, když někdo je tak pintlich na ty jednotlivý pojmy, takže zároveň vlastně tyhle ty vztahy považuje, že jsou v tom úplně všichni. Nejsou. Tak, pro co jsem hlasoval? Můj názor je furt stejný. Já od začátku 5 let už říkám narovnat práva, nepojmenovávat manželství. Tečka. Ono to k tomu evidentně směřuje. Tam je připraven pozměňovací návrh Jiřího Navrátila z KDU ČSL, který bude mít tuhle podporu. Jenom já říkám, že já takovýhle pozměňovací návrh jsem měl už před 5 lety, takže ty stejnopohlavní páry mohly mít ta narovnaná práva už 5 let. Ale protože se jela ta mantra všechno nebo nic, tak není nic. Tak já jsem zvědav, jestli to teďka skončí úplně stejně, že bude všechno nebo nic, anebo to skončí touhletou variantou. Tak, pro co já jsem hlasoval, abyste měli informace, byl tam návrh na zamítnutí v prvním čtení, proto jsem já nehlasoval, tam jsem se zdržel, protože máli se to nějakým způsobem obohatit o tu verzi narovnání práv, nepojmenovala to manželství, tak to se nemůže zamítnout. A pak bylo druhé hlasování vrácení k přepracování. Proto já jsem hlasoval, aby se to přepracovalo, aby už do prvního čtení to šlo v té podobě, jak to chce ten kolega Navrátil z KDU. Protože se obávám, že teďka v tom druhém čtení bude tak obrovský tlak na ty, kteří budou chtít takový pozměňovací návrh načíst, že je otázka, jestli se tak stane a že to zase skončí tím všechno nebo nic. Takže já jsem hlasoval pro vrácení k přepracování. Tak, ale já se tady o tom chci bavit z jiného důvodu. Já vám tady k tomu přečtu pár věcí, které jsem zachytil na sociálních sítích, včetně útoku na Hayato Okamuru, což je bratr Tomia. A tam to krásně bude zapadat i do dvojího metru. Není to tak, že bych se zastával někoho z hnutí ANO, aby někdo neřekl, že to je vždycky hnutí ANO versus vládní strana, ale je to někdo, kdo je z KDU ČSL. A uvidíte, co se všechno odehrálo. Tak, ale první mám tady pro vás tweet Matěje Starosta z Tětína, který reagoval na Zdeňka Hrabu, který je senátor za STAN, stejně jako ten Matěj. Oni jsou oba dva za STAN. Tak, a on tam něco Zdeněk Hraba jako senátor napsal a Matěj odepsal. On už je spíš čas, aby šla vaše generace do důchodu. Takže reakce: nesouhlasíte-li s něčím, posílá jí dnešní mladí nás do důchodu. Tak jsem se schválně podíval, jak je Zdeněk Hraba starý, a on je o rok mladší než já, byť je senátor. On je o rok mladší, takže my už máme jít do důchodu. On na to reaguje, to je ale nechutný ageismus, jako age, jako... Matěj Starosta: s tím jsem úplně v pohodě. Po dnešní debatě ve sněmovně si zatím stojím ještě víc. Ono je důležité poznat, kdy je čas odejít. Třeba ten, kdy přestanete rozumět současnému světu. Současný svět se nám posouvá, to má Matěj pravdu. Máme tady 72 pohlaví, různých identit a genderů A spousta lidí tomu nerozumí, protože má furt pocit, že existuje muž a žena, ale můžete se cítit, jak chcete. Jenom prostě prosím, to jako necpěte všem ostatním. No, takže takováhle byla výměna názorů velmi zajímavá z hlediska věku, že už ve 48 letech už někdo má odejít, protože už nerozumí současnému světu a budou to řídit dneska ty dvacátníci, třicátníci. Tak, ale to jsme furt ještě ve slušné debatě. Teď tady mám pro vás netoleranci tolerantních, nebo údajně tolerantních. Totiž vlastně v této věci poprvé, co jsem zaznamenal, tak vlastně podobný názor měli oba dva bratři Okamurovi. Tomio i Hayato, stejně tak jako ty jejich strany SPD i KDU. To znamená, oni jsou proti manželství pro stejnopohlavní páry, tak, jak je to dneska navrženo. No a Hayato Okamura, kterého já znám jako velmi slušného člověka, velmi slušného politika, byť je z jiné strany, byť je z koalice, tak to tam i hezky tam vystoupil. Nemusel, mohl to promlčet. A on tam vystoupil hezky a napsal to i na sociálních sítích. Manželství a partnerství. V dnešních vystoupení ve sněmovně jsem vyjádřil přesvědčení, že manželství je ze své podstaty svazkem muže a ženy. S úctou ke sněmovně beze stopy agresivity. Řekl jsem též, že podporuji vstřícnou úpravu praktických náležitostí stejnopohlavního soužití. Pokračuje dál. Vyzdvihl jsem přitom v tuto chvíli již dobře propracovaný návrh KDU o partnerství, spojený s naším poslancem Jiřím Navrátilem. Mimochodem, ten poslanec, který udělal ten coming out, který jako lidovec už před časem zveřejnil svoji stejnopohlavní orientaci. Ve vystoupeních jsem také výslovně poděkoval za věcnou debatu. Tak, a teďka, co se spustilo? Já vám to přečtu, bez vypípání. Jo? Tohle to není takový silvestrovský díl, to je realita, to, co nastalo. Jste ostudnej. Další, velké zklamání, raději nebudu pokračovat, protože jsem si myslel, že jste jiný a nerad bych použil nevhodná slova. Nejste jiný. Jste stejná Okamura jako váš povedený bratr. Fašista a černoprdelník. Zlo na druhou. Běžte si z bráchu podat ruce a běžte si oba odfašounovat někam do prdele. Tak hele, debílku, můžeš se tady veřejně ukájet nad tím, jak moc jsi slušný, ale to nic nemění na skutečnosti, že šlapeš po právech jiný. Je mi úplně jedno, jak u toho vystupuješ. Ve výsledku jsi prostě špína. A pokud tvůj Bůh existuje, schoříš pekle. Další, neboli Okamura jako Okamura, oba jsou jen lidský odpad. To, že jste menší debil než vás bratr, neznamená, že nejste debil. Bůh neexistuje. Už jste odsoudil prasárny vašich spolubratrů a spolusester? Ne, tak držte hubu, pokrytče. Jsi bigotní debil, stejně jako bratříček. Čekal jsem, že budete lepší, ale vy jste oba stejný vyčuránci. Poslední. Ty jsi úplně stejný fašounský zmrt jako tvůj brácha, akorát se víc směješ a víc schováváš za Boha. Jsi ale víc pokrytecký zmrt než Pitomio. A to je co říct, černoprdelnický stín temné minulosti. To jsou prosím reakce na ten tweet, on to asi napsal i na Facebooku, ze strany těch, kteří chtějí tu větší toleranci, vyšší toleranci, kteří se sami sebe považují za tolerantnější. Neuvěřitelný. A já se vždycky Hayata budu zastávat, protože je to opravdu slušný člověk a je úplně z jiné strany. Já to mám v tomhle tom padni komu padni. Tak, jinak ve sněmovně až na jeden projev kolegy z SPD, který podle mě byl za čárou na straně jedné a na straně druhé projev Martina Exnera ze STANu, který byl zase za čárou z té druhé strany, tomu se teďka budu věnovat, tak to probíhalo skutečně za mě, si myslím, kultivovaně. Ty projevy navzájem jsme se tam přesvědčovali, mimochodem za mě to je jedna z mála norem, kde se můžeme přesvědčit podle toho, jak budeme vystupovat. Protože asi se dá těžko předvídat a jako očekávat, že přesvědčíme koaliční poslance, aby třeba jinak hlasovali u daňového balíčku nebo u státního rozpočtu, kde to mají nařízený a tam všichni hlasují jak jeden muž. Ale třeba u této věci si myslím, že právě ty projevy a kultivovanost těch projevů a obsah a zaměření může někoho přesvědčit. No, tak... Říkám, kromě těch dvou projevů to mělo úroveň a já si tady vezmu citaci, protože jsem o tom kolikrát mluvil v médiích, Martina Exnera. On totiž vystoupil už předtím, když bylo to první čtení, a v zásadě zjednodušeně řečeno řekl, že kdo nepodporuje manželství pro všechny, jede ruský narrativ. A hrozně se rozčiluje, když já to v médiích furt opakuju a žádám po něm omluvu. Protože to, že má někdo na to jiný názor, neznamená, že jede ruský narrativ, jede cokoliv ruského. A on se furt rozčiluje, tak já vám teďka doslovně přečtu ze stenozáznamu, co on tam řekl. A udělejte si obrázek sami, jestli to je nebo není nálepkování těch druhých, jak se mají oni cítit. Mám jiný názor, ale nechci být spojený s Ruskem, co mám teda ale dělat? Martin Exner, výcud z toho jeho příspěvku. A kromě jiného není žádné tajemství, že Rusko podporuje tyto kulturní války s cílem rozdělit společnost. Podporuje organizace a jednotlivce, které různými dezinformacemi vzbuzují emoce a racionální debatě tím brání. To je teda opravdu přístup k racionální debatě. Rusko se snaží udělat z manželství pro všechny tabu. Tím ho zablokovat a společnost rozdělit. Podle mě tedy je to jednoduché. Je to civilizační záležitost. Buď chceme být svobodná západní Evropa, kde stejnopohlavní páry se mohou brát, třeba i v kostele, anebo chceme být východní konzervativní periferie ruského stylu. Takže za mě je to úplně jasné. Když proto nebudu, tak chci být periferie ruského stylu. Tak. A my jdeme dál. Myslím si, že už jsem se tomu věnoval dost. Jiný úhel pohledu na dezinformace jsem vám slíbil. Tady je Manipulátoři CZ, Jan Cemper, to jsou ti, kteří kontrolují, jak ostatní šíří dezinformace. Tak oni je šíří také, prosím pěkně. A máme dokonce na to štempel, razítko od soudu. Museli se omluvit. Jeden z diváků mi to poslal, je to už z konce února roku 2023. Omluva, advokát Jakub Kříž fakty nemanipuloval. Pojďme si to přečíst důkladně, tohle je potřeba si užít. Dne 8. listopadu 2018 jsme zveřejnili článek Advokát Jakub Kříž hájil Piťhu. Sám přitom manipuloval s fakty. Dne 9. listopadu 2018 jsme zveřejnili článek Komentář : omlouvat se rozhodně nebudeme, pane Jakube Kříži. 8. února 2021 jsme uveřejnili článek Jak Jana Jochová nakládá s pravdou. Naše obvinění advokáta Jakuba Kříže z manipulace a ze lži v těchto článcích se nezakládalo na pravdě. Omlouváme se panu Jakubu Křížovi za neoprávněný zásah do jeho práva na ochranu osobnosti. Takže omluva od Manipulátoři CZ, kteří kontrolují a sami, jak vidíte, tak s tou pravdou se moc nepopasovali. Až tak, že se museli omluvit. No a to mě vyprovokovalo to, že tady vám ukážu, je to trochu živější, jeden takový tweet, ale ty běží permanentně. To běží všude, furt dokola, furt dokola. A to je takové to nenápadné šíření těch dezinformací. Když to někdo řekne něco nepříjemného a nepravdivého, zároveň férově musím říct, o pětikoaličním politikovi, tak všichni říkají, to je ten narrativ, to je ten ruský narrativ, že jo, teď se říká. To je to šíření dezinformací, aby se vzbudila nenávist ve společnosti proti pětikoaliční vládě. Ale když je to vůči ANO, tak to nikdo neřeší a je to furt dokola. Tak, tady mám takový příklad. Nikos Pagunadis. ANO není sekta, obvykle firma není sektou. ANO SRO není nic jiného než politická divize Agrofertu rovná se Babiš. A všichni politici ANO SRO jsou tudíž zaměstnanci Babiše AB, které přijímají a propouštějí jeho personalisté či AB osobně. A to je přesně, to se šíří furt. Agrofert, zaměstnanci Agrofertu, to je dnes a denně. Není to pravda. Když se podíváte třeba i na hlasování a jednotnost hlasování, tak mnohem jednotnější jsou kluby pětikoalice než hnutí ANO. Ale my jsme všichni zaměstnanci a personalisté nás propouštějí. Jsme dokonce placeni jakoby Agrofertem. Ne, my jsme placeni úplně stejně jako všichni ostatní poslanci. To je typické šíření, takové, které, když člověk by na to se musel, to by se musel zbláznit, aby denně na to reagoval. A je to takové to nenápadné šíření toho narrativu, použiju tohle slovo, že poslanci ANO jsou něco méně, protože jsou zaměstnanci Agrofertu nebo Andreje Babiše. Takže to máte typickou dezinformaci, ale neviděl jsem na Manipulátoři CZ nebo někde jinde, že by to někdo tohleto začal řešit. Tak a teď pár věcí, které se týkají našich peněženek, nebo jedna věc, to je ten růst reálných mezd pohled do minulosti. Mimochodem, příště se můžete těšit, že vám ukážu od roku 1993 schodky státního rozpočtu a výdaje na covid. To je takové téma, které tady se permanentně vrací, to znamená, kdo jak hospodařil, jo, to se vždycky vyčítá hnutí ANO, a kdo jak utrácel peníze za covidu. To se máte na co těšit. A uvidíte, co jste neviděli. A uvidíte také to, na co se velmi rychle zapomíná. Ale zpět k těm reálným mzdám. Tak tady vidíte první obrázek, jak ten růst reálných mezd šel nejdřív nahoru od roku 2020 do roku 2021, do června, do července, a poté od ledna 2022 do dneška výrazně klesá. Rekordně to bylo v polovině roku minulého o téměř 11% pokles reálných mezd. Ano, je to dáno tím, že máme vysokou inflaci. Souhlas. Ale vysoká inflace je zase dána tím, že my jsme neřešili ty věci, které ji způsobují, což jsou ceny energií, které máme u nás na přepočet nejdražší. A přitom ji teda třeba elektřinu vyrábíme, vyvážíme. To jsou všechno spojené nádoby. No a do toho se mi trefil ekonom Kovanda, který tento týden zveřejnil takovou tabulku, kde je porovnání poklesu reálných mezd. No a tam jsme nejhorší. Vidíte to? Tady to vedle mě skočí. Minus 7,7. Jsme nejhorší z Evropy, jsme nejhorší v jakémkoliv srovnání. Jo, tak tolik jenom, že jaká je aktuální situace. Tohle to se stát za vlády hnutí ANO, no to by bylo peklo. To, že to teď, tak jsou výmluvy samozřejmě, kdo za to může. Předchozí vláda, jak jinak, válka na Ukrajině. Jo, to ani nemusím, můžu si vést ten dialog sám se sebou. Úplně slyším, co na tyhle čísla, které jste tady teďka viděli, co na to budou říkat koaliční poslanci. No a když už jsme u toho premiéra Petra Fialy, tak jednu takovou věc, která se týká jednání Evropské rady ohledně migrace, protože to je téma, které je aktuální, akutní, i vzhledem k tomu, co se děje ve Francii. Ukážu vám takový příběh na tom, jak se pan premiér mýlil v politice. Takže 27. června mu někdo zřejmě na jeho účet twitterový napsal, že Andrej Babiš je mimo, když mu radí, že má možnost zablokovat to jednání na Evropské radě, protože něco takového se prý udělat nedá. Citace. Andrej Babiš mě vyzval, ať na Evropské radě zablokují dohodu o migraci. Ponechme stranou, že obsah dohody z rady ministrů vnitra odpovídá pozici, kterou schválila jeho vláda. Pominuli i to, že on i jeho poslanci bezostyšně lžou a straší kvótami na migranty, které v dohodě vůbec nejsou. Ano, tam nejsou kvóty, je to tam popsáno jinak, ale de facto to je kvóta. Nejhorší ale je, že Andrej Babiš opět ukázal, že EU vůbec nerozumí. I když neustále tvrdí opak a dokazuje to fotkami s kdekým. Kdyby totiž tušil, jak EU funguje, tak by věděl, že žádné blokování pozice Rady ministrů možné není. Ještě jednou, máte ji podtrženou tu větu, že žádné blokování pozice Rady ministrů možné není. Textu se teď budou věnovat další evropské instituce, protože o tom zkrátka ministři vnitra už rozhodli. Evropská rada tyto věci vůbec neschvaluje, protože se využívá jiný legislativní postup. Tak, uplynuly 3 dny a pan premiér zjistil, že to až tak teda není, protože to, co říkal, že nejde, tak vlastně učinilo Polsko a Maďarsko. A protože zřejmě na jeho twitterovém účtu už měl službu někdo jiný, evidentně, tak si nedal pozor a dokonce to slovo blokovat tam použil, ale opačně. Podívejte se, to je následující tento tweet. Podařilo se nám přímo do závěru Evropské rady dostat výzvu k větší finanční podpoře zemí, které se starají o ukrajinské uprchlíky. Postojem Polska a Maďarska, které přijetí závěru blokují, jo, blokují, zase to máte podtrženo, je toto ale ohrožené. Takže když tam odjížděl, tak říká, že to blokovat nedá, a pak říká, kvůli tomu, že to Polsko a Maďarsko blokuje, tak jsou nějaké závěry ohrožené. Tak buď to blokovat dá, nebo nedá. Ne, nemůže platit obojí. No nic. A my jdeme na ochranu spotřebitele a milostivý podzim. Milostivý podzim začal 1. červencem a bude trvat až do konce listopadu, tedy 5 měsíců. Další změnou oproti milostivému létu je, že ti, kteří budou mít jistinu, ten původní dluh, výšší než 5 000 korun, tak to mohou zaplatit, vracet ve splátkách, což předtím možné nebylo. Jakých případů se to týká? Týká se to případů, kde jde o takzvanou správní neboli daňovou exekuci, kterou s tím dlužníkem vede celní správa, finanční úřad, Česká správa sociálního zabezpečení. Já tady to neustále budu připomínat, aby co nejvíce lidí se do toho zapojilo. Bohužel ta jedna část, která se týká komunálních dluhů, typicky poplatek za psa, poplatek za svoz odpadu a podobně, tak tam si budou muset ti dlužníci počkat, protože tím, že to vyšlo ve sbírce až 23. června, tak se k tomu ty kraje a obce nemohly přihlásit svým usnesením, můžou až teprve teď, no, ale víme, že v červenci, v srpnu se zastupitelstva většinou, pokud není nějaká mimořádná situace, neschází. Ale předtím ti dlužníci se do toho nemůžou připojit, pokud to neschválí to obecní nebo krajské zastupitelstvo. Nicméně ty dluhy vůči státu tím nejsou dotčeny. Takže tady já vlastně využiju této příležitosti, abych vysvětlil i ten rozdíl, protože někdo se mě ptal, že v té chvíli tím, že jsme to nestihli na pražském zastupitelstvu schválit, že Pražané to nebudou se moc toho účastnit. Ne. Tak Pražané se toho budou moc účastnit v momentě, kdy dluží tomu státu. Na daních, na sociálce typicky, ale třeba i soudní poplatky například tam spadají. Nemohou se toho účastnit Pražané, kteří dluží městu. Jo? Takže ne státu, ale městu. Tam ten poměr těch vymáhaných částek je úplně někde jinde řádově. Vůči státu jsou to miliardy, vůči městu je to nějakých 13 milionů. Tam se spíš tomu přihlašujeme symbolicky, aby jsme se zapojili do toho milostivého léta a aby jsme na to nasvítili, udělali nějakou propagaci, publicitu, marketing. Takže tak to je první věc. Milostivý podzim, ještě jednou, do 30. listopadu. Využijte toho, už se to nebude opakovat. Druhá věc, kterou mám tady pro vás připravenou, otravný telemarketing. Už to trvá rok, kdy je to vlastně zakázáno. Vy musíte dát proaktivně souhlas, že vám může někdo volat. Trvá to rok a jak vidíte, tady ČTU už rozdal spousty pokut. Od loňského července, kdy to platí do konce června, zaevidoval ČTU celkem 1380 podání stížností na nevyžádaná marketingová volání. Mimochodem, mě v průměru tak jednou týdně někdo zavolá a když to neukončím tím, že se obrátím na ČTU, tak většinou pak zavolá zase příští týden znovu. Jo? Je to jako neuvěřitelný. Tak, teďka zase pár informací, jinak pod tím videem najdete odkaz na ten článek, který vyšel na Novinkách. Je to tak, že za ten celý rok fungování těchto pravidel se podařilo ty některé stížnosti dostat do zdárného konce, naštěstí, protože když ta firma dostane pokutu, tak to je to, co je zabolí. První pokuta 400 000 korun byla, rozhodlo o tom ČTU na začátku ledna. Nejčastěji na začátku to byly nabídky na fotovoltaiku, což je taková ta věc, že vždycky oni se snaží lákat ty spotřebitele na něco, co je aktuální v té chvíli, jo, co je trápí. Jo, tak teďka tady máme energetickou krizi, do budoucna, jak to bude, tak to frčí ta fotovoltaika. Nicméně aktuálně nejčastějším tématem těch telešmejdů jsou finance, typy na investování, pojištění. Ano, to je přesně to, co mě navolávali, jestli už jsem si všiml, že tady vyšly nějaké nové akcie a jestli sleduju burzu a tak dále, a tak dále. Pozor, buďte obezřetní, nereagujte, položte, nebo řekněte, že se obrátíte na ČTU. Nedoporučuji se s nima vybavovat nějakým způsobem, abyste pak neudělali v tom telefonu nějakou chybu. Jo? I přesto, že všechny ty zákony jsme udělali pro spotřebitelské, tak je potřeba být neustále obezřetný. Pokud jste si nic neobjednali, nic nechcete, tak ten hovor prostě ukončete. Tečka. Tak, já jsem ukončil toto téma a my jdeme na politickou korektnost a toalety. Politická hyperkorektnost a toalety. Slibované téma, na to se těším. Nejprve obrázek, který mi poslal jeden z diváků a u toho jsem chtěl také skončit. Ale ono se to krásně vyvinulo, jak uvidíte. Tak, ten obrázek. Naprosto geniální, korektní cedule pro všech 40 druhů pohlaví, nebo kolik jich je. A teď tam je fotka a u toho pozdrav z nádraží v Kralupech, zřejmě asi Kralupy nad Vltavou, nevím. A tam šipka WC vlevo s pytlíkem, vpravo bez pytlíku. No, tak a já jsem myslel, že tímhle s tím skončím, ale teď mi trochu pomohl Marek Eben, kde první den Karlovarského festivalu projevil svůj humor, svůj originální humor, který třeba mě osobně se líbí. A tenhle ten jeho vtip opět progresivisté jak si nezvládli a pustili kanonádu. Mimochodem úplně podobnou jako loni. Já si nepamatuju, jestli jsem i loni taky o tom mluvil nebo ne, ale myslím si, že týkalo se to politické hyperkorektnosti, tak jsem tady to určitě měl, takže se to jako vrací. Co se stalo? Moderátor, tady čtu z článku, který vyšel, který popisoval ten úvodní den, a moderátora. Moderátor, což je Marek Eben, lehkým tónem sdělil, kde se nacházejí jako zahraničním návštěvníkům a vtipkoval na téma, jak je Česko milá země, kde se neválčí a kde lze popíjet na ulici, zatímco jinde se alkoholický nápoj musí pokrytecky schovávat v pytlíku. To je třeba ve Spojených státech. Tak a teď to přijde. Později ironicky, byť rádoby laskavém duchu, požádal dámy, že až se budou tvořit fronty na toaletách, oni mohou směle vyrazit i na ty pánské, nebo dnes má každý právo cítit se jako muž a nikdo proti tomu nemůže nic namítat. Čímž popsal to, co vlastně my tady žijeme. Někdo se cítí jako muž a může dokonce být v kategorii a sportovat s ženami. Kolikrát já jsem tady o tom hovořil. Tak a on to jenom prostě vtipně, za mě vtipně popsal, protože ty zkušenosti jsou opravdu takové, že na těch velkých akcích se dělají fronty jen u toalet pro dámy a pro pány je tam docela místo. Tak, no ale to se teda spustilo hned, se všichni do něj spustili, že zamrzl v 90kách, že to vůbec není vtipný a aby si tyhle ty humory Marka Ebena, aby si je nechal na doma a tak dále. Já jsem se ho na Twitteru zastal. A co se stalo? Podobně jako Hayato Okamura. Nadávky. Jakmile se takhle někoho zastanete, máte jiný názor. Nadávky. To je prostě, to je tutovka. To je tutovka. Tak a ty nadávky samozřejmě směřovaly na co? No na moji výšku. Typově. Tebe by se taky nelíbilo, kdybys byl jako trpaslík, skrček a podobně. No mimochodem, já to čtu dost pravidelně. A mě to nedalo. A já jsem tedy i vizuálně jim na tom Twitteru ukázal ten rozdíl. A teď se o něj podílím i tady s vámi. Že je rozdíl, když je vtip obecně zaměřený na nějakou skupinu. Často jsou to třeba blondýnky, že jo. Ale můžou to být malí lidé. Já to řeknu i sám proti sobě. Já nechci sám naplňovat dvojí metr, svůj dvojí metr, že se jakoby z toho vyčlením, vynechám. Ne, já jsem malej, tak si udělám srandu ze sebe. Takže je přece rozdíl mít obecní vtip obecně o nějaké skupině osob, malí lidé, a něco jiného je, když konkrétní osobu nějakým způsobem urazíte. Tak. A já jsem měl pocit, že to je úplně jasné, že to je srozumitelné. Ne, tak si uděláme takový obrazový exkurs. První obrázek, je to v angličtině, ale tomu rozumíte, how to talk to short people, jak mluvit s malými lidmi. První, že nesmíte se ohybat, je špatně, že jste naopak jako narovnaný a ten malý kouká na vás nahoru, je taky špatně, musíte si vykopat jámu, abyste se dostal na stejnou výšku. Já se tomu směju. Tak to si myslím, že je v pořádku. Týká se to mě, týká, a myslím si, že to je v pořádku, protože to směřuje jakoby na skupinu těch malých lidí. A to je podle mě ten humor a humory Marka Ebena. A to si myslím, že je cajk. Něco ale úplně jiného je, a tam jsem si vzal jeden příklad ze včerejška. Jo, ze včerejška. Generátor nekorektních názorů. On se k tomu ještě přiznává. S troskama z ANO sekty otevřený dialog vést nehodlám. A jelikož mě skrček nacher bloknul, tak on očividně dialog vést také nehodlá. Já mám víc dialog s někým, kdo o mě píše, že jsem skrček, že on takhle opakovaně mě uráže. No a to je urážka. To je přece rozdíl. To první se mě také týká nepřímo, ale je to o malých lidech, jako o skupině. Tady je to přímo konkrétně. trpaslíků, skrčku. No vlastně podobně to, co tady zažíval Okamura, když vyjádřil svůj názor. Takže v tom je rozdíl. Já doufám, že už to teďka chápe každý. Že to první si myslím, že je v pořádku a můžeme si na to dělat srandu. O tom dělat srandu. A třeba i právě i o těch toaletách, pro jaké pohlaví. Něco jiného je, když někoho konkrétně, jednu nějakou osobu konkrétně urazím. Že malej, tlustej, takovej makovej. Jo? Takže, no a když už jsme u těch toalet, tak tady mám pro vás poslední aktualitu. Vidíte, jak se nám to krásně sešlo. Změna hygienických norem u škol. Původně dobrá myšlenka, kde cílem je snaha, aby se, vzhledem k tomu, že jsou nedostatečné kapacity, aby se rychleji zrekonstruovaly volné prostory, které by se použily pro třídy, pro školy. Protože ty hygienické podmínky a normy jsou velmi přísné, jsou striktní. Takže vlastně vy dneska prakticky můžete zrekonstruovat jenom nějakou bývalou školu, ale ne nějaký třeba prostor, kde jsou kancelářské prostory a přeměnit to rychle, přeměnit to na školu. Jo, a pak ale nemůžete s těmi kapacitami nic dělat. Tak, takže původně zajímavá myšlenka, zase pár faktů, striktní pravidla mají třeba větší volnost pro zřizovatele, co jsou v případě základních škol obce, pro střední školy kraje. Nikde už nebude pevně stanovené, kolik žáků může být na metr krychlový, jak vysoké musí být stropy, ale třeba se změní to, že v každé třídě nemusí být umyvadlo, protože už nejsou tabule na křídu například. Jo, a to bylo úplně zbytečné. Tak, no, ale proč o tom mluvím? Zase nebylo by to dobrá myšlenka, kdyby se tam zase neobjevilo něco politicky korektního, a to jsou toalety pro nebinární děti. Ustupuje se odpovědnosti mít záchody zvlášť pro dívky a pro chlapce. Vyhláška má povolit společné záchody, pokud to škola bude chtít. Týkalo by se to především nových nebo právě rekonstruovaných budov. Nikde není psáno, že oddělené záchody být nemohou, bude na zřizovateli, jak si to dokáže obhájit. Pokud bude mít rodiče, kteří to budou vyžadovat, tak to bude muset přizpůsobit. Tak, je to trend celoevropský, málo kdy je tam rozlišení záchodu na dívčí a chlapecké, je to přiblížení se evropskému trendu a nebinárnímu světu. Takže i do takové jakoby dobré myšlenky, jejím cílem je zvýšit kapacity, tak se tam objevilo. Tohle budeme mít toalety pro nebinární děti. Tak proč ne? Ale týká se to toalet, což bylo takové pojítko pro dnešní politickou hyperkorektnost, a my jdeme na dvojí metr. Pod rubriku dvojí metr budu tentokrát věnovat starším lidem, seniorům a různému úhlu pohledu na ně, jo? Protože to je až jako neuvěřitelné. Mám skoro pocit, že se tady vede jako mezigenerační válka. Jo, to není jenom o výši důchodů, o té valorizaci mimořádné, řádné, o tom, že se furt zdůrazňuje, že na ty důchody je potřeba si půjčit. A na ty ostatní výdaje ve státním rozpočtu si jako nepůjčujeme, třeba na vyšší výdaje na armádu. Jo, a tohle stavění těch generací proti sobě mně nepřijde fér. No a tady vlastně jednou staří lidé vadí a podruhé nikoliv. Já vám to teďka vysvětlím. Takže, tady jsem našel článek na webu ČT24. V Česku scházejí profesionální řidiči. Více než polovina těch, co pracovně usedají za volant, je navíc v předdůchodovém nebo rovnou důchodovém věku. Problém se tak může prohloubit. Problém. Takže máme tady problém. Máme jakoby staré řidiče profesionální. A je to problém. Jo, je to problematické. Druhý příklad se týká lékařů. Péče o děti stojí v Česku na pediatrech v důchodovém věku, ukázala data. Každý rok ubyde v Česku desítky ordinací praktických dětských lékařů. Podle posledních dat skončilo v roce 2021 o 49 ordinací více, než vzniklo. O rok dříve to bylo dokonce minus 79. Lékaři proto žádají o pomoc ministerstvo. Tak zase. Jo, že máme jako starší lékaře, oni odcházejí. A je to problém. A teďka co s tím? Zároveň tohle to vyšlo na Novinkách, jestli je dobře, na Seznam Zprávách. Jo? Tak, zároveň ale stejná média, to znamená jak Česká televize, tak Seznam Zprávy, tleskají vládě, když často hovoří o pozdějším odchodu do důchodu a že to je v pořádku. No tak pokud je to v pořádku, tak to přece není problém, že někdo je řidič nebo lékař v předdůchodovém nebo dokonce v důchodovém věku. Tak zaplať pámu, že oni vlastně pracují, že jo? Ale nemůže platit obojí. Nemůže platit to, že to je problém a zároveň vlastně tleskat tomu, že je potřeba posunout ten věk odchodu do důchodu. Protože když ho posuneme, no tak pak třeba na 68, no tak řidič autobusu bude jezdit do 68, to samý i lékař. A pak to jakoby není problém z toho úhlu pohledu, jak je to navnímané a jak to i vnímají často ti lidé, že by někdo v takovém věku už přece jenom měl být opatrnější. Jo? Měl by třeba častěji chodit na různé kontroly a podobně, což třeba u řidičáků takhle je. To znamená, že my zároveň po těch lidech chceme, aby pracovali déle, ale zároveň u některých profesí to víceméně vnímáme trochu jako problematicky. Jo? Takže my se musíme rozhodnout buď tak či ona. Každopádně za mě to je to hlavní téma, které jsem tím chtěl jakoby zvednout, je jako pojďme ukončit tu mezigenerační válku, která bude vyčítat těm seniorům, že pobírají důchody. Oni si na to odkládali a vydělávali a platili sociální pojištění celý život. Jo, takže na tohle by byl velmi opatrný. Tak a my máme před sebou poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a já mám tady pro vás krásný komentář, takový prázdninový, odlehčený. Předem se omlouvám za ty vulgární výrazy, ale bez nich by to nebylo ono. Tento tweet reagoval na debatu v Poslanecké sněmovně, která se týkala manželství pro stejnopohlavní páry. Lex Olach. Do té sněmovny si tu bandu pičusů volíme my, lidi. Za každým takovým pičusem je hromada pičusů z téhle země. Pičus vedle pičuse, samej pičus, dobré ráno. No, vidíte, a to čtu už asi po páté, mě to tak jako rozesměje v té upřímnosti, v té otevřenosti, že nejsme pičusové jenom my v Poslanecké sněmovně, ale že nás také někdo volí. Takže já bych chtěl poděkovat, doufám, že mi to odpustíte s těmito výrazy, je to prázdninový díl. Těším se s vámi i příští týden. A přeju vám, mějte se moc hezky, užijte si léto a nezapomeňte, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé.